Z těch minulých voleb. Je to zkrátka docela šokující věc a celá Francie dost nedočkavě očekává, co se stane zítra, jestli po těch 24 hodinách prvních vyšetřovatele Nicolase Sarkozyho propustí z vazby, nebo jestli mu tu vazbu prodlouží o dalších 24 hodin do čtvrtečního rána. A co bude potom, to je vlastně ta otázka vůbec nejdůležitější, bude-li obviněn nebo nebude. Domnívám se, že tím zlomem byly samozřejmě odposlechy, které nařídili vyšetřující soudci původně v úplně jiné kauze. Byla to kauza údajně podvodně vylákaných peněz na prezidentskou kampaň od dědičky miliardářského impéria L'Oréal.